zajebať. A on nás chcel zajebať, čo iné by iné robil. Mám Ready Revolver, ty pičo, kámo, si až prdel, ne? Jo, tak to takzvaně asi leavuju tady. Ty pičo. Negativní ten Mercedes ponení ten, musím na městě nepočuji. Co by zvěděl? Ty pičo. Já bych asi nechal, hele, já bych asi nechal. Já mi to řeknu. Já taky jo. Panové, omlouváme se, mějte se hezky, krásný den.